Čau lidi, vítáme vás u dalšího videa. Dneska to bude dinosauři, první díl a můžeme jít na to. Ale ne, počkejte chvilku, já to tady orovnám. Mňamy. Kokosy. Snad mě nikdo neuvidí. Co tady děláš? Ty si určitě zase jet kokosy, že jo, já tě znám. Co mám asi říct? Ne, nejít jsem kokosy, byl jsem jenom na parochářce se parlí, nebyli. Jsi takový jako zvláštní. Kamarádi, pojďte sem, je takový zvláštní. No vážně. Ano? On určitě zase jet kokosy. Není to pravda, co se mnou pořád máte s těma kokosama? Ale určitě se zase jet kokosy, takže se nevymýšlej. Já tě znám. Počkejte, já ho zabavím. Počkej, jdeme se na chvilku projít, jo? Tak pojď. Dívej, to krásný pole. A ty se na něj nechodíš parocházet? Ale teď jsem tam před chvilkou byl. Ale ne, ne, ty si jed určitě zase kokosy. Já tě znám. Minule si jed kokosy celý 2 týdny. Takže mi nelži. Já nemůžu, vážně jsem tady, koukej, tady jsem se takhle parocházel, hezky popol, jsem se parocházel, no a pak jsem šel sem na chvilku, no a pak jsem přišel odtud, no a žádný kokosy jsem nejet, ale no tak já tě znám, takže nelžu. Já nelžu. Já říkám pravdu. Když říkám, že říkám pravdu, tak říkám pravdu a basta. Ty koko už mě tak načapali. Ach jo. Vážně se nejedu ty kokosy. Vážně? Ne, říkám vám, že jsem žádný kokosy neměl. No, co vám teď říkám? Pravdu. A když vám říkám pravdu, tak vám prostě říkám pravdu. A to je pravda. Když to je pravda, tak to je pravda a nelžu. Prostě ne, nelžu. Slibuju. Na psí uši. Vážně se nejed ty kokosy, vypadáš zvláštně. Nevypadám, vypadám úplně normálně, vidíte, se mě pohlídněte. Vypadám úplně normálně. Ale určitě se nějaký přežavaný vidím, že se přežavaný, takže nám určitě lžeš. Jedz ty kokosy. Ne, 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 jedz. Říkám vám to už celý den a vy mi pořád nevěříte, protože vypadáš zvláštně. Jo, co nám k tomu povíš? To by mě zajímalo. Že jsem žádný kokosy neměl. Když vám to tady říkám už celý den, tak vám to říkám celý den a basta. Ale víš co, jdeme se radši projít na pole. To tě určitě uklidní. Ale ne, neuklidní, protože s tebou na pole být, to je hrůza.
když ty mi nevěříš. Ale no tak, já ti před tak malinko věřím, jenom malinko. No vidíš, malinko, co, na co je mi malinko? Ale no tak, podívej to krásný pole a ty ho vůbec nevnímáš. Vnímám ho. Nevnímáš. Právě, že ne. Mňam, kokosy, kokosy, mňam. Kde to zase? Už zase jíš kokosy? A ne, jenom jsem se tam ohlížel palmu, slibuju. Jo, jasný, jasný. Musíš pořád jíst ty kokosy. Mě už to nezajímá, ty tvoje kece. Prostě pojď a nech ty kokosy už na pokoji. Já je nejím, já je nejím, prostě ne. Kokosy, mňami. Ostatná je to dost. Vážně se ne, kokosy, jdeme ho radši prohlídnout. Ano, prohlídnout. Jo, přesně. Čau. Jsem nový moderní dinosaur. A jdeme se pohlídnout tohletoho loupežníka. Kokosu! Jak to víš, že on sněd kokosy? Já je nejed! Celou dobu jsem vás sledoval i tebe, jak se je jed. Co mám teď asi říct? Ne, jsem je, to se ti něco zdálo. Ale nezdálo. Určitě se mu nic nezdálo. Jo, hezky tě tady obejdeme a prohlídneme se tě, jestli mluvíš pravdu. Vidíš to hezký pole a ty na něj vůbec nechodíš. Proč na něj nechodíš? Já byl na poli a už mě konečně nechte. Nechoď po nás. Ale přestaňte, jo? Já se můžu chodit po kom chci. A vážně jsem tě kokose najet a už mě nechte. Teď vážně půjdu na pole s vámi, že se tam zavokám. Teď tady budu stát a s vámi se za mnou přijdou. To asi ne. Stávejte všichni. Všichni stávejte. Určitě je nějaký podezřelý. No tak to tedy je. Máš pravdu. Je velmi podezřelý. Určitě ty kokosy jedlo. Lidi, musíme jít na záhadu. Je to takový jako nebezpečný. Že on nám lže. Tak to ne. Počkejte, teď teď je na poli. Konečně se na mě dívá. Asi se naletí. Vážně, nejed ty kokosy. Ale jak mu můžeš věřit? Teď je na poli slavně, abychom mu věřili, že to nejed. Ano, jo, máš pravdu. To máte pravdu všichni. Já jsem tady detektor, já to prozkoumám, že se můžete zatím odpočinout. Tak jo, konečně odpočinek, konečně. A vážně vy řídíte, ať nejíte kokosy. Jsem na to expert, tak jděte si na chvilku lehnout. No dobrá, ale vážně to vyřešíte. No to je jasný. Už je tady parád. Jdeme na vešel. Teď budu dělat, že jsem s ní no s tím. Hoj, to co mi můžeš vážně přiznat, jak se ty kokosy? Já jsem s tebou v týmu. Dobře, jak jsem, ale vážně to neříkej. Neřekneš to? No jasně, že ne, když jsem s tebou v týmu. A mám už znamení. Co? Co se to říkal? Ne, že prostě, že mám znamení, to už to konečně víš. Jakože jsi se mě přiznal. Ha! Nejsem s tebou.
κουφτί μου, να νιώσεις εδώ, είσαι ποτέ ντουζίς, θες και καμαράδι. Καμαράδι, γιώσαν, γιώσαν σνίφτί μου, αλλά να είσαι, πάτσαν σε ζεπτάω, γιώσλε, γιώσε, κόκοσε, он σε ξέν, γιώ, также, με βιέβιλ, он σε μάλακέλ, также, он е важне, еду, оно, есть, я, сон, эксперт. Ano, to vážně, jste moc děkuji. Je to vážně zajímavé, když nám mohal kamarádu mohat. No, vážně, to se nedělá, kamarádu mohat. To už konečně přijde. Je celý den na poli, až jo. Už konečně za nima jdu a jdu jen to vysvětlit. Dobře, jedz sem ty kokosy, ale jen dva. Vážně, to tam nejsou vůbec žádný, takže, a bylo jich tam 16, takže neleží. 16, fej, to mě nevejde. Ale vejde. Co jsi se to teď říkal v myšlenkách? Že vážně nelžu, říkám vám, že jsem to vážně nejet. Vážně jsem to najet. Zajímavé. Jsi takovej podivnej. Kamarádu mhát do očí. Je to takový zvláštní. Koukej se to pole a šel se na něj jenom jednou. No, co tomu řekneš? Že jsem tam chodil. Vážně jsem ty kokosy snět jenom dva. Ale ne, na sněci 16. Bylo jich tam 16, ještě jsem je počítal. Ne, vážně, sněd jsem jich jenom dva, a ty ostatní mám schovaný hned pod tím mechem. Takže ty jsi nám hal. Ano, chtěl jsem jenom kokosy, a už mě nechce. Tak já to jdu zatím prohlídnout, jestli tam jsou fakt ostatní kokosy, jestli nám nelhal. Ano. A nelhal nám, vážně tam jsou, a můžeme je tam nechat jako skládku. Hej ty, pojď sem. Co je zas? Díky, ty jsi nám právě udělal skládku. Skládku jídla na zimu. O, vážně. Zajímavé. No jo, skládka. To je zajímavé. Konečně. Tak? Teď? Si jděte znova na chvilku lehnout, já to tady vyřídím. Tak dobře. Dobře. No dobrá. No konečně. Můžu i já? Jo. Konečně. Tak doufám, že se vám toto video líbilo a dávám vám nabídku. Koukněte se na video jako takovej kanál, je to vážně hezký kanál, má hezký video, jmenuje se to Doginka.cz. Tak můžete to napsat a zatím uvidíme se u jiného dílu. O, co to je? Počkejte, já se to přečtu. O, jo, přečteno. Tak, můžete se na ten kanál kouknout, je vážně hezký. Tak nezapomeňte doginka.cz vyhledat a tam má hezké video, jestli se vám to nevyhledá, nevím, co s tím je, ale vážně to je kanál, je fakt hezký. A čau.